Ahoj, dneska je to hodně speciální, máme tady Mílu Duška a s Mílou je to speciální v tom, že on nebyl pouze na jednom výjezdu, ale rovnou na 3. Byl na Erasmovém výjezdu ve Slovinsku, byl na výjezdu v rámci bilaterální dohody a potom i na letní škole díky CEPUSu. Ráda bych, abys nám řekl všem, co tady studuješ, kolikáťáku seš, tak lehce něco o sobě. Takže já jsem teďka ve 4. ročníku a na FRRMS studuju bakalářský studium a mezinárodní teritoriální studia. Začneme od Erasmu, protože jak jsme se bavili my dva, jsi sám říkal, že vlastně to je takový ten nejlehčí způsob, jak vycestovat do zahraničí. Ty jsi byl ve Slovinsku. Co jsi tam studoval, jak dlouho jsi tam byl, jakou část roku? Takže já jsem vyjel hnedka v druháku na zimní semestr, jak už to bylo řečeno, tak ten Erasmus, já teda osobně ze svých zkušeností vnímám jako v uvozovkách ta lehčí možnost, jak vyjet a podívat se do jiné země a zažít jako jinou kulturu, jiný systém obecně. Ještě možná zajímavost k tomu Slovinsku, tak úplně na mém radaru nebylo Slovinsko jako destinace, kam já bych jako vyloženě prostě chtěl, pátral bych potom. Chtěl jsem spíš třeba Španělsko nebo Portugalsko, ale nakonec to vyšlo na to Slovinsko a vlastně to je jenom spíš taková informace, že když vám nevíde ta vaše země nebo ta destinace, kterou vy chcete, tak ten zážitek potom může být furt stále dokonalej, úžasný, aspoň v mém případě to bylo a těším z toho vlastně doteď. A proč to nevyšlo? V tom Španělsku, respektive tam většina škol chtěla jako španělštinu. Já jsem španělštinu měl na Gimplu, ale zase jsem se nebyl úplně jistý, jak bych to jako zvládnul a nějak zkrátka ty body, i ten buddy systém, jak je nastavený to bodování na to, aby člověk vyjel, tak to Španělsko, Portugalsko obecně se tam hlásí strašně moc lidí, takže spíš doporučuji ze svých zkušeností i zkušeností ostatních vybírat si vybírat si destinace i podle té logičnosti, že kde třeba nebude takový nával lidí, kde mám jako větší šance se sám za sebe dostat, mít nějaký jako realistický cíle v tomhle. V jakém jsi byl městě, na jaký univerzitě, co jsi tam studoval? Byl jsem v Mariboru, studoval jsem tam vlastně to stejný ty mezinárodní studia, nicméně jsem si vybíral Faculty of Arts, ty jednotlivý předměty, které mě se hodí. Na Erasmu to vždycky funguje tak, nebo povětšinou, že tam nenajdete úplně jako 100% schodu celého semestru, takže tam jako už jedete dejme tomu takovou myšlenku, že holt něco budete muset obětovat, nějaký ten předmět, nahradit si ho zase jiný semestr. To je prostě klasika, se kterou jako se počítá. V mý situaci to bylo taky právě takhle, takže proto i prodlužuju, protože nějaký předměty, který mám jenom na zemák tady, tak jsem si tam nemohl udělat. Ale zároveň jako ty předměty a to studium, část byla v angličtině, část nebyla, takže potom většinou učitelé to nastaví jiným způsobem, že nechodíte třeba na ty hodiny, ale poskytnou vám materiály, řeknou vám nějaký vlastně úkoly, který budete dělat každý týden nebo každý 2 týdny a potom s těma erasmákama, v mém případě teda v tom Slovensku jsme měli třeba každý 2 týdny jako schůzku na 2 hodiny, kde jsme prezentovali ty naše úkoly, seminární práce a tak. A vy jste to konzultovali potom i s těma profesorama, kteří vám tu práci zadávali a to už bylo v angličtině. Celý to bylo v angličtině. Případ v tom Slovinsku je takový, že u nich podle zákona by ty hodiny celkově měly být vždycky vedené v tom jejich jazyce, tedy ve slovinštině, takže nějaký učitelé se třeba domluvili s tou třídou dopředu, že hele, budeme tady mít 2 erasmáky, bylo by s váma v pohodě, kdyby jsem jim jako třeba ten profesor, že by jim v angličtině tu hodinu částečně vedl, ale za s tím standardem to není úplně. Mě by zajímalo, jak se ti tam studovalo, kdy jsi donesl něco navíc, co bys tady třeba nezískal, samozřejmě zkušenosti, jazyk, to je mi úplně jasný, ale myslím tím takový opravdu znalost tvého oboru. Za mě, já jsem si tam paradoxně osvojil ještě předměty, nebo obecně nějaký jako základy do toho svého oboru, trošku z jiného soudku, respektive, abych to uvedl, tak já jsem třeba tam měl předmět kulturní antropologie. Tenhle předmět nemáme úplně povinný na naší škole, nicméně to byl nejtěžší předmět, který já jsem tam studoval, takže to byl takový paradox, že jsem říkal, že proč jsem si to dával. Nad tím teďka budu prostě trávit tolik času, ale vlastně mi to úplně jako změnilo taky přemýšlení nad tím studiem a víc jsem se do toho ponořil, našel v tom nějakou jako vášeň. Takže určitě se může stát, že vás tam nějaký třeba jiný obor i uchytí a že si budete říkat, že to je taky jako super možnost. V tom Slovensku
mají ten vzdělávací systém podobně nastavený, jak tady u nás, není to žádná úplně změna. Bylo to jako částečně interaktivní, ale prostě taková klasika, přednášky, cvičení. Já jsem si tam ještě vzal třeba předmět, takový zajímavý z hlediska jako anglického jazyka, ale nebylo to standardní hodiny jazyka, ale měli jsme tam jako různý rozbory, ta lingvistika prostě, což jsem zjistil, že jako mě úplně moc nebaví, nicméně taky mi to ukázalo jiný obory, na který bych mohl nalídnout a zjistit si, že tohle není úplně něco, co by mě bavilo a třeba naopak. Jak to bylo s financema? Stačila ti podpora z Erasmu? Tak za mě ta podpora z Erasmu jako... A člověk se musí samozřejmě nějak připravit na to, že teda pojede někam jinam na nějaký třeba 4-5 měsíců. Já jsem zvyklý, že chodím na brigády během normálních semestrů, takže jsem zvyklý na nějaký jakoby klasický příjem. Ten Erasmus grant, který vy dostanete, v mém případě to bylo 490 € na měsíc, tak mi pokryl ubytování, pokryl mi jídlo a pokryl mi i nějakou tu životosprávu. Jako docela v pohodě, pěkně, ale v mém případě jako neutrácím relativně za blbosti, takže jsem se snažil s tím nějak nakládat. A taky to ubytování záleží, jak člověk je pohodlný. Já jsem třeba byl zase na ubytování, který jako nebylo úplně nejlepší. Žil jsem tam ještě v pokoji s někým, takže jsem sdílel, takže to se hodně odvíjelo od toho, že potom jsem těch peněz měl víc na to cestování, na to fungování, chození někam do společnosti. A taky hrozně pomohlo, a to je úplně ideální, dokonalá věc na Slovensku. Oni tam podporují studenty v teda stravování, takže vy tam máte kupóny. To je prostě genialita, dokonalost a ten celý pobyt to udělalo strašně o to víc zajímavý, protože každý den, když jste šli někam, tak se z toho stalo takový prostě malý get together s ostatníma erasmákama, že jdete vyzkoušet novou kuchyni a za to jídlo 3chodový menu v restauraci zaplatíte třeba 3 €. Ne-li jako do stovky se vejdete krásně, takže peněžně i z hlediska toho jídla tam vyjdete úplně v pohodě, ale samozřejmě měl jsem tam i nějaký našetřený peníze, takže je to za mě potřeba to Slovensko, tak cenově vychází podobně jak Česko, něco tam bylo dražší, ale to primárně různý ty turistický místa, části jako Triglav, ale i z hlediska dopravy to je jako affordable, úplně v pohodě. O těch kupónech, pro ty, co neví, o čem je řeč, mohl bys to velmi v rychlosti vysvětlit? Taková aplikace, kterou každý student, který je teda registrovaný pod nějakou vysokou školou, dostane. Může si ji stáhnout, zapíše si tam svý identifikační údaje, který i jako erasmák máte nárok dostat, protože jste furt v EU. A vy se tam teda zaregistrujete, pomůže vám s tím ISNko a potom tu aplikaci máte tam vždycky každý měsíc vám přijde 20 kupónů. 20 kupónů má to být jako prostě na ty zhruba 4 týdny toho měsíci a za den můžete využít maximálně 2 kupóny. Takže můžete jít třeba na snídani a potom na večeři nějakou společenskou. Mě by hodně zajímalo to, jaký jsi tam měl vztahy, jestli jsi svídal se studentama erasmákama povětšinou, nebo jestli jsi zaplul i mezi domorodce. Co se týče jakoby přátel nebo obecně vztahů na Erasmu, tak já jsem tam šel s tím, že se nechci úplně bavit a centralizovat ve skupině Čechů nebo Slováků. Obecně jsem chtěl spíš jakoby nejenom potrénovat ten jazyk, ale zjistit i jiný kultury a poznat nový lidi. Takže ono, aniž bych vyložený já se tomu aktivně vyhejbal, tak to většinou dopadlo tak, že jsem měl jako fakt strašně multikulty skupinu lidí, se kterými jsem se bavil. A od Němců, Nizozemců, se kterými jsem si asi, bych řekl, nejvíc tak nějak citově sedl, jak smýšlíme nad životem, tak i Španělé, žil jsem s 50 Španělama v baráku, takže prostě ta tendence toho cvičení jazyka a nějakých návyků, prostě tomu se člověk nevyhne. A za mě ty lidi, se kterými jsem se tam potkal, tak se vídáme doteď, vidíme se, děláme různý třeba srazy a je to... Obecně vám to strašně rozšíří obzory o tom, s jakýma lidma se člověk může bavit, z jakých různých zemí a jak strašně jsme si jako podobní v mnoha věcech a aspektech, takže ty lidi jsem se tam strašně zamiloval a proto to byla taková i potom rána jakoby odcházet od té v uvozovkách rodiny, kterou si tam jako vytvoříte, protože se tím, že člověk je takhle někde mimo a je tam ten půl rok, ta základna jsou nejčastěji lidi kolem vás.
se kterýma sdílíte ten zážitek, ty vaše strasti, ty vaše radosti, a takže to je strašně jako důležitá část toho Erasmu a vlastně jsem zjistil, že nezáleží ani na tom místě tolik jako na těch lidech. Slyšela jsem i o tom, že vlastně existuje taková post-erasmová deprese. Přijde mi to, že trošičku jsem to cítila z toho, co jsi mluvil. Takže asi něco takového si zažil a jak se s tím vyrovnal, jak dlouho to trvalo, jak s tímhle dílovat? Já jsem měl strašnou post-Erasmus depku, obecně to byla taková existenciální krize, protože jsem žil v takovém jako přesvědčení, že jsem si tam našel nějakou základnu a tak a potom vás z toho vlastně vytrhnou a teďka se musíte vrátit zpátky do jiný bubliny, než ve kterých jste byli. Obecně a ty bubliny jsou prostě klasika, když jste na Erasmu, takže je to trošku jinou realitu, než jako normální student. I těch povinností je míň, nemusíte chodit do práce, nemáte třeba žádný stáže, ty povinnosti jsou taky trošku nižší, který se kladou na ty erasmáky, aspoň teda v mém případě z hlediska té školy. Takže vrátit se potom zpátky a o to víc mi přišel ten zimní semestr jako zákeřný, protože když se vrátíte, tak najednou máte týden a musíte hnedky nastartovat a jet zpátky v únoru prostě začít semestr další letní. Takže tam není moc prostoru na to se nějak jako vrátit do starých kolejí nebo ani jakoby nějak aklimatizovat přesně, takže ta post-Erasmus dopka byla jako dost silná, ale zároveň jsme se snažili nějak jako udržet ty kontakty. Ono to vždycky jako poklesne, přece jenom každý má svý životy, vrátíte se zpátky do těch realit, takže je těžký se vídat na jako denní bázi, samozřejmě to není možný, ale mně pomohlo si tam nastavit nějakou strukturu, že třeba uvidíme se v létě, takže nad tím můžu prostě přemýšlet, že jo, super, do té doby si prostě píšem a tak. By mě zajímalo, jestli byl nějaký moment, který si během tohohle konkrétního Erasmového pobytu zažil, třeba si zvažoval nad tím, že se vrátíš, nebo že tohle prostě nedáš. Asi tenhle moment, já se dovolím říct, že jsme zažili všichni, aspoň co jsme byli na tom Erasmu. Bylo to asi na začátku, ten první týden, jakoby nový prostředí, strašně moc nových věmů. Moje vlastně první zkušenost s cestováním takhle jako sám na sebe. Já jsem předtím moc necestoval a když jsem třeba cestoval, tak to bylo většinou s někým. Takže tady to bylo úplně jako obrovský vystoupení z komfortní zóny, ale zároveň jsem tam měl vždycky v hlavě takovou myšlenku, že hej, vlastně když se něco nebude dařit, tak prostě vždycky můžu přijet domů, aspoň na chvíli, mám tam nějaký jakoby systém, který by mě jako v uvozovkách zachránil, takže jsem aspoň takovouhle myšlenku měl, která mě tak jako držela vždycky v klidu. A samozřejmě kamarádi ze začátku tak jako byly taky jako forma nějaký té základny, kterou jsem si tam tvořil, ale potom už se víc aklimatizujete, znormalizujou se nějaký věci. Za mě základ, ten první měsíc, udělat si rituály, prostě rituály, nějaký pěkný podniky, kam chcete chodit, a nějaký místa, čas jenom pro sebe, protože na tom Erasmu je častokrát hrozný problém jako FOMO, ten fear of missing out, že nechcete o nic přijít, musíte být na všech akcích. Pondělí, úterý, středa, jedeme, ale také je důležitý samozřejmě být i sám se sebou a nějak celý ten proces vnímat, jak se to jako prolíná, aby vám to neuteklo takhle a potom si vlastně uvědomit, že jsem si vůbec jako neuvědomoval ty různé věci, co se dějí. Milo, strašně moc děkuji za tvůj čas, moc se mi to líbilo popovídat si o všem, o mnoha věcech, co jsi zažil. Děkuji.